nejsledovější technologie, a buď to elektrický výboj, nějaké jsou metody, kdy se fragmenty materiálu slepují. Zase na naší principy takový, že se nevese velmi těmitá kostička a naprosto, nebo děk naprosto nevymyslně na to reaguje. Prostě by to těsto tím už vyhodit, když to roztočím, a jestli jsem nechytl přesně na střed, tak se prostě palce posunu a ještě zaběhu to prostě přechytl. Dnes to by to musel umět taky. Ale vlastně je to, že má hodně například na druhou stranu pro nás je stěžení nezahřívání a chladnutí, pro nás je stěžení převedení do kapalného a pevného stádia. To je náš princip. My toho dosahujeme zahřívání. Tam je kontext, ale i jinde. To je potřeba Thank you.